Jelikož víte, já jsem líný, tak jsem vám sem hodil všechny 3 party reviveů, ať už to máme za sebou. Takže užij si hodinový video. Čau. Tak šura, a dneska já toho lituju, je tady další díl hry Revive. Pokud jste viděli první díl, tak prostě běžte, tak se prostě podívejte. Já nevěřím, že se té hry vrátí, protože tak strašně těžká, že já si musím pořád používat návod. Dobře. A už mě chyběla ta hudba, sakra. Tak, ne, takhle nějak. Počkej, já trošku zesím tu hudbu. Dobře. To je moc nahlas. Tak. Abyste neměli ozvěnu. Dobře, takže teďka si musíme rozmyslet, jak to naplánujeme. My se musíme dostat sem. K tomu se musíme dostat sem a sem. Ježíši, také nedokáž. Samozřejmě, kliknout na hru. OK. OK. Tak. Když kliknu na tohle. Počkej. Já bych mohl jít takhle. Dobře, mám orančený tohle. Teď bych mohl udělat tohle. Dobře, tohle. Nebylo tohle nějaký jednoduchý? No jo, to bylo jednoduchý úplně. I think it's about the time for a very palatable riva. Že by jednodušší. Děkuju strašně moc. Just wait under the red spoon. I'll be on your way. Okay. No, nevím. A co jako, mě se měl tím dokázat, jako. Já si myslím, že já jsem měl udělat něco. A proč je všechno takový černobílý? Aha, tak já tomu... to je zajímavé, já jsem strašný silák. OK. Co se děje? You think you're so clever, do you? I'm afraid this is not the wrong. This is the wrong way. There's still time, just jump into the below spikes and you'll be intended destination. Já nevím, co se děje. Ježiši, já vůbec. Ježiš, to je... No, tohle bude těžký, si myslím. Ale štěstí, že... Tady. You food is a restricted area for research purposes. Na to já ti kašlu. Dobře. OK. Dobře. Believe me, I spent 100 years building this lab and developed thousands of samples of... This elixir of life is mine. A co je tady tohle? Tady umřel se. To je teleportér nějaký. Je to vždycky teleport. A to hlavně teleportuje kam? No asi nikam. Ale tohle... Z tohohle se stala úplně hustá hra. Jo, nemůžu táhnout 2 věci, tak...
No tak běž do toho Proč nemůžu jít do toho teleportéru? Protože jsem gamingas. Dobře. Aha, takže já jedu do té růžové kapaliny. Můžu jenom, když jsem duch. Chápu. No. Ale co mám dělat tady? Já to nechápu, počkej, já musím přemýšlet. Jo. Jak já můžu být takhle stupidní? No takže já udělám tohle. Teď tohle. Teď to strčím takhle. Štěstí, že tady nejsou žádné lžičky nebo další blbosti. No to mě mohlo napadnout. Ale nějaký důvod tady musí mít ty spajčíky. Proč? To je strašně těžký. Ježiš, tak nechte mě přemýšlet. Já se musím podívat na návod zase. Tak počkejte chvilku. Děláte si srandu, já jsem to měl úplně skoro správně. Skoro správně jsem to měl. Až na to, že já jsem to pokazil. Takže já jsem vlastně měl udělat tady tohle. Teď tohle. A teď si takhle udělat schody. No tak, ale třeba to bude jenom jeden návod za tohle video. Prosím. I get angry when I don't get my way. Prepare to die. Jsi si taky jistý? Protože já se nejsem jistý. Já už nic musíme udělat. My musíme bloknout cestu tomuhle. Aha, dobře, tak jdem na druhou stranu. Sakryš. Takhle. A teď takhle. Ne, zase. Ale já tady asi vím, co musím udělat. A z tohle se stala taková temná hra. Ty, já mám rád takové temné hry. Teď! Já to nedokážu prostě. Yes, udělal jsem to. Teď asi můžu pro svou právoplatnou odměnu. Děláte se mě srandu. Ale teďka vážně. OK. Tak. Už by mě to mělo. Jo, takhle. Yes. OK. To bychom měli. Aha, takhle. Dobře. To je těžší úplně. Už jsem to skoro měl. Sakryš, to bude na dlouho zase. Yes. Máme to. I will be collecting my life syrup the moment you're dead, selfish pest. I'm finished talking to you. Go out. Stej už nám nic neřekne, sakryš. No, tady je zelený klíč. No, ale jak se odsud teďka dostaneme, hehe. To mě napadlo. Dobře. Možná bych měl udělat tohle. Jo, já už asi vím co. Takže, že bych udělal tohle. Teď tady vyskočil tohle. Teď... mám pocit, že jsem to zase pokazil, dobře.
Já to nedokážu prostě. Zase je to úplně těžké úplně. Počkej chvilku. A teď takhle. Oh yes. Teď takhle. Měli bychom mít tohle. Teď. Takhle. Yes. A takhle. Ale přicházím na to, to je super. Tak teď. Že bych to zase zastavil, ale nevím. Počkej, proč by nemělo... Ne, já nemůžu vlastně. Dobře, co dělá tady tohle? Nic. Aha, takhle musíme asi. Takhle. Teď. Pokud se nepletu. Měl bych... Že bych to zastavil. Ale k čemu by to bylo to zastavení? Já už vím, já už asi budu vědět. Takže. Velice zajímavé. No já už asi budu vědět. Takže já bych měl udělat to, že... Jo, já tady umřu. Teď udělám tohle. Pak udělám... Sakryš, to jsem zase pokazil. Tak počkejte. Já už nemůžu, já se zase podívám na návod prostě. Já prostě mám pořád nějaký potuchy, ale nedokážu to prostě. Dobře. Takže já jsem to dělal až úplně skoro správně. Až na ten druhý fail. Takhle. Takhle. Teď. Takhle. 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 No, zajímavý. Teď to takhle strčit dolů. Teď asi takhle. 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 Yes! Oh, logbook, day 1. Well, my dad died at age 89. Good ridden.
No, moc to nefunguje teda. Tohle mám pocit, že se spálí. A já jsem to úplně čekal. Dobře, co kdybych tam skočil taky. Takhle. Oh. OK. Bude zase těžký, jest. OK. Dobře. Asi to shodím dolů. Teď tohle. Takhle. Tohle. Takhle. Ale už se nedokážu. Moc těžký na mě. Já to nedokážu, prostě tak čekejte další pár hodin. Děláte si za ně srandu. Počkejte, já se nepodíval na návod, přísahám, že jsem se nepodíval na návod, ale teďka mě napadlo. Co kdybych to dal dozadu? Idiot jsem. Dobře. I once bought an enormous pile of sugar desserts with my dad's money and... Dobře. Kde my jsme? Takže, já pokud se nepletu. Teď. Takhle je. Takhle. Zase to přisuneme tam úplně. No, teď. Já ještě budu třeba to sunout tamto, tak. Dobře. Takže, že bych to udělal. Takhle. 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 Ježiš, víte co, já už to nechám na třetí část. Já doufám, že jste si užili dnešní video, já si ještě musím dát oběd. Uvidíme se u další videa, za 100 natáčení, tak 30 minut, přibližně vy to budete z toho mít za 15 minut, protože je to takže já doufám, že jste se užili ještě video, uvidíme se v další videu a čusík, busík, říká. Nevím proč, ale k téhle hře se vrací. Jo, tak dobře. Ježiš, že se to zadali ty nožičky, dobře. Dobře, tady nemůžu nic dělat. Tady počkej. No jo, samozřejmě. Takže takhle. A samozřejmě restart. Dobře, jak to mám udělat? Takže bych takhle umíral. Takhle. OK. Dobře, teď jsem tady nahoře. Teď dobře, tak dáme sem tohle. A co udělá tady tohle? No já nevím, takže zkusíme. Ne. Ježiši, tak... Tady sem se máme dostat. Tady... Tohle ale nějak shodit.
Ano. Dobře, že bych to ne takhle udělal. Tak ne, samozřejmě. Nic mají dát, smalý jajče. Dobře, takže bych mohl, kdybych řekl pravdu, sem tohle zhodit a parkourovat to. A teďka já i tak stejně nemám možnost setup. Nebo mám? Ne, nemám. I kdybych mohl udělat nějaký bug, třeba v té hře. Takhle. Takhle. Já to skoro měl. Pozor. Já už nic musíme udělat. No tak, zabij mě. Ne. Já už asi vím, co máme udělat. Takže normálně takhle. Takhle. Tady tohle to zastavíme, samozřejmě. Tady. A teď tohle shodíme. A teď takhle. Skočíme. A teď uděláme tohle. Teď se můžeme v klidu zabít, samozřejmě. A takhle. Yes! Dobře, máme 30. Got right. Takže kde jsme? Ano, jsme tady. A samozřejmě. Takže my se musíme dostat sem. Ježiš, tady jsou zase trošičky. Takhle. No. Ano, takže já se respawnu sem. Takže já teďka můžu jít takhle. No. Takže když bych udělal něco takovýhodle, a k čemu mě to pomůže? To právě. Vážně, nešlo by to tady přeskočit nějak. No ne. Ježiš, já si zase budu muset podívat na návod. Nebo ne? Jak bychom se mohli dostat takhle? Sem, takhle musím přemýšlet. My musíme. Tohle? Ježiši, ne. Já se to udělám na návod. Já prostě už nemůžu zase. Oh. I feel gravely ill. There's a puke on one of my brothers. Dobře, takže tohle můžeme udělat. No. A pak můžeme udělat tohle. Pak můžeme udělat tady tohle. Teď můžeme udělat tady tohle. Pak tohle. Pak můžeme. Co my můžeme vlastně takhle? A my můžeme udělat tady tohle, nevím na co. Ježiš, k čemu nám to je tady tohle? I když já bych mohl takhle udělat bug ve hře, že já bych udělal tady tohle. A počkej. Tak dobře, tak to jsem moc dobrý bug nespůsobil.
že já si nebudu muset znovu dívat na návod. Počkej, bych to ještě. No. Tak asi tady tohle. Takhle. Tady to je nějaký divný. Myslím si, že tohle bude fungovat, jako. Ale já potřebuji nějak tu krabicu dostat nahoru. Počkej. Víš, co mě napadlo? Ty, co mě teďka sleduješ, víš, co mě napadlo? Já bych mohl udělat tady tohle, ale nedat to tam úplně ke konci. No a to vlastně zase, jak bych udělal tohle. Ne. Ty počkej. Já na to nějak dojdu. Ne, tak ne. Tak nic. Já se zase podívám na návod, jako. Já už to musím pořádit. Taky dobře. My older sister's last words. Dobře, můžu tohle udělat. A tady tohle. Takhle. Takhle. Ano, máme tady tohle. Takhle. Jenom o kousíček. Dobře. Takhle. Aspoň něco je, aspoň trošku jednodušší. Dobře. No, I refuse to believe it. I will acceleristics. No. Takže já bych mohl udělat tohle a hodit to tam. No to zhoří, samozřejmě. Já můžu udělat tohle. A teď to přenést sem. Jo, já můžu vyskočit. Já budu moct vyskočit tamhle. Ale k čemu mě to bude, to nevím. Ne, počkej. Já jsem to měl udělat nějak jinak. Já jsem měl udělat to, že to udělám takhle. A teď to nechám na tomhle. Takhle. Teď tohle. Samozřejmě, a teď tohle. No to bylo jednoduchý celkem. My dad apparently used the slabs to mix. Warp yogurt. But I don't know how it works. How it wither works. Dobře, já můžu udělat tady tohle. Bohužel nevím k čemu. Teď udělám tady tohle. Teď tady tohle. Teď tohle. Teď jako můžu udělat teď tohle. Teď tohle. No a teď to může dropnout sem. Zase nevím k čemu. Jo, vlastně jo, takhle. A teď nešlo víš. Ne, pořád ještě ne. Teď to může udělat tohle. Teď takhle. Yes! Já jsem tam dobrý, už jenom 5 levelů. Samozřejmě, že už to natáčím 18 minut, dobře. Teď můžu udělat tohle. Ne. Ne, já teď. Jak se dostanu odsud. Já musím nějak udělat, já už asi vím co. Já už asi vím, co mám udělat. Takhle. Teď takhle. Takhle. A teď. Ne. Už to skoro bylo. Ale myslím si, že nějak takhle to bude. Takže ještě. No tak, už jenom 5 levelů.
tohle. Ne. Proč? Takhle. Ale myslím si, že na to přicházím teda. Yes. Co se to stalo? Já jsem se srandu. Já jsem vypl tu hru. No, štěstí, že můžu udělat tohle, ale jak jsem to vlastně vypnul? No, kdo ví. Takže, možná to nějak kliklo. A tohle už se nikdy nepovede. Tak počkejte ještě. Yes! Oh my god. I am Goth and government. Dobře. Našli prostě udělat tady tohle. A co dělá tady tohle? Jejda. No, to se mě nepovedlo. Jestli tohle spouští lávu. Co dělá tady tohle? Jo, už asi vím. Aha, tak jsem zase pokazil. OK. Ne. Ježiš, to jsem zase pokazil. Jako vždycky, já jsem Gaming As. Takhle. Ne. Takhle. Yes. 37. Life's fooding. Spoons. Revolving tamto. Dobře, mám tady tohle. Což nevím, k čemu je. Oh. Ježiš, ale to zase bude takhle. Ne! Oh my god, to je těžký strašně. Takhle. Ne. Je mě jedno, jestli tohle bude teda 45 minut. Ježiš. Já se vydám na návod. Já už to štve. A já to chci dokončit. Víte vy co, já už to nechám na příští díl, já už jsem zase úplně nad ráncem, mám nervy, tak čas se zdraví, říká Gaming As. Tak vítejte u dalšího, tady tak včera dneska je tady další díl vývoj, poslední díl snad. A já nevím proč, ale já to možná všechny ten druhý, třetí, čtvrtý, ten čtvrtý dnešní, vydám do jednoho videa, takže protože jsem línej to prostě celý editovat, prostě všechno dělat. Takže mě napadlo, že bychom nemuseli dělat tohle všechno takhle. Já jsem se minule nadával. No, takže, že bych to udělal až takhle, a pak teďka, že bych takhle. No, hele, to mě nějak nepomůže. Ta hudba. Jo, já už asi vím, jak to máme udělat.
Ne, počkej, nevím. Mě jako napadlo udělat tohle, ale to asi nepůjde. Nebo nepůjde. Teď to takhle posunout. Zmačknout tohle. No ano. Ano, a teďka musím nějak udělat. Živit tohle. Teďka na to shodit a udělat si takový schody. Počkej. Mohl bych jakože udělat teďka tohle. A teď tohle. Ano, začíná se to nějak rýsovat. No teďka bych mohl pravděpodobně vypnout tohle, teďka jo, takže zelený tady tohle, teďka takhle, ne, tady počkejte chvilku. Tak vítejte u dalšího, to je tak včera dneska je tady další díl Revival, poslední díl snad. A já nevím proč, ale já to možná všechny ten druhý, třetí, čtvrtý, ten čtvrtý dnešní, vydám do jednoho videa, takže protože jsem línej to prostě celý editovat, prostě všechno dělat. Takže mě napadlo, že bychom nemuseli dělat tohle všechno takhle. Já jsem se minule nadával. No. Takže, že bych to udělal až takhle, a pak teďka, že bych takhle, no hele, to mě nějak nepomůže. Ta hudba. Jo, já už asi vím, jak to máme udělat. Ne, počkej, nevím. Mě jako napadlo udělat tohle, ale to asi nepůjde. Nebo nepůjde. Teď to takhle posunout. Zmačknout tohle. No ano. Ano, a teďka musím nějak udělat. Živit tohle. Teďka na to shodit a udělat si takový schody. Počkej. Mohl bych jakože udělat teďka tohle. A teď tohle. Ano, začíná se to nějak rýsovat. No teďka bych mohl pravděpodobně vypnout tohle, teďka jo, takže zelený tady tohle, teďka takhle, ne, tady počkejte chvilku. Yes, teďka. Dobře, the core cake, revival, blablabla. A mám to test likes, platiu. Oh. Hele, tady je libující se. A co má být tady tohle? Cookie. No, to nic nedělá teda. Dobře. Jejda, tak tady nic nemáme dělat. Tak já to resetnu, dobře. Aha, já skončím tady. No. Takže. Mohl bych udělat tady. Ježiši to.
Dobře. No, počkej, 39. Počkej. Oh, welcome to see, I am Goth. I am the Flash. Počkej, on neuspěl u toho testu. Now I can say I'm a testek. Journal entries on the way. But that's alright, I still receive my of the life syrup and he will still be dead. Like so. Počkej, mě chce zabít. Sakra, já se nemůžu... tak on zabil sám sebe. Máš smůlu, prasečí duchu. A teď to tady celý vybuchnu do... Aha. On umřel. Juchu, můžu na počítač, a tak ne, tak nic. Dobře. Ano, to umřelo. Hodně lidí ostatních. God freed my son while or together again. Jo, to byla rodina. No dad, we're not for long. A co se nám asi stane? Farewell, foolish family. My fate rests in the food. Hele, tak padá. A co se teďka stane? Já říkám, že to tady celý vybuchne. Já chci ty pomeranče. Moje pomeranče. Co dávají na počítači? No, nic zajímavého. Já zase srandu. Dobrý den. Máme pomeranč, jej. Stairs to ground floor. Teď všichni vykrademe pomeranč jako nějaký cigáni. A teď. Teda spíš Romové, ne Romové. To je neslušné říkat cigáni. A je to hrozně neslušné. Ale něký prdělá. Teda děda. I've only best for you Guthrie. But I must thank you all your traveling test subjects for I wasn't able to do. No tak nám poděkoval aspoň. You are up saving the world with the fruit of my labors. And. No to bude teda krátký díl, no, hodně krátký díl. Ale tomu vážně nedokážu uvěřit, já jsem to dokázal. Počkej, zkusíme. Credits. Created Don John Bros Special Thanks. Chápu. Unlock baby. Tak počkej, já chci ještě tyhle expert roomky. Expert room 1. Ty jsou original. No aspoň, že to neplade. Dobře. Takže vůbec nemám ponětí, co máme asi dělat. Ježiši. Fun fact. Dobře, a tomu zelenému se klíči se já nedostanu. Takže já bych mohl. Ne, nemohl. Teďka se potřebuji nějak zabít. Ale je to hodně těžký teda. Aha, tady samozřejmě. Ono je to nad mou hlavou. Dobře. Takže napadlo mě, že bych mohl udělat tohle. A teď tohle. No. Teď bych mohl. Já nevím teďka, co bych mohl. Tak můžu udělat tady tohle. Což je úplně k ničemu. Jelikož
to někdy... Oh my god. Já to nedokážu teďka. Nebo či jak se teďka dostanu nahoru? To mě nenapadlo. Ježiši. Ale hrozně těžké je tady tohle. Takže mě napadlo, že já bych udělal tohle. Tardére. Udělal tohle. Teďka udělat tohle. Teďka udělat tady tohle. Ano. Ale počkej, jak se dostanu přes tohle. Že mě to nenapadlo. No. Nemůžu přes tohle. Takže bych udělal nějak tohle, ale k čemu mě to zase je teďka, se říká. Ježiš, to je strašně těžké tady tohle. Já na to aha, já se teďka z toho nemůžu dostat. Dobře, já na to kašlu. Já doufám, že jste si užili dnešní video. Expertůmky se mě nechce dělat, protože jsem línej. A uvidíme se u dalších videí. 20 with raise the clock. Teďka, tak zkusně teďka. OK. Dobře, takhle. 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 Takže já to musím nějak do 3 minut stihnout, tak dohrát až do 20. Ježiši, já to nestihnu. To je úplně jak zase VVVčko. To je zase úplně jak VVVčko. Dobře. Takhle. Takhle, já to, ježiši. Some of the life syrup is stuck on the boss. OK. Chápu to moc dobře. Tady. Ježiši, se hrá tu celou hru od znova. No, možná musíme pro ty pomaranče. No, spíš hrát ty fruity. Net great sure looks great. Aha, já už to chápu, jako great. Ježiši. There's only one. Teďka tohle. Teďka. Takhle. Ale tak zrychle nám hlupa tak nejde. Dobře. I feel you like you want to figure this one out, ale já už jsem to udělal, takže já si to pamatuju, pokud se nepletu. Dobře. Ne, počkej, já ještě musím pro ten klíč tady. Ježiši, já jsem to pokazil. Ne, tak dobře, tak to už asi nestihnu. Takhle. Tohle je strašně. Tohle je úplně o závod. A ještě k tomu mám na 9 místností už asi jenom tak 1 minutu. Entertain me, klidně tě budu bavit. Ježiši, já jsem tak strašný v parkouru. Dobře, teďka takhle. Můžu. Takhle. A to nedokážu. Aha, tak počkej, tak já potřebuji asi tady nějakou bedínku. Takhle. Ježiši. Ne. Štěstí, že to tady je. A teďka musím takhle. Ano, chápu to moc dobře. Teďka takhle nahoru. Takhle. Ježiši, já to nedokážu. Takhle. Omega, já to nestihnu. Já už to vidím prostě. Normálně já to nestihnu. Teď pro tady tohle. Ta hudba ujde. Strašně super, zrychlená. Že mi to nenapadá toto rychlit. Dobře. Tady.
Tady. Ne! Dobře, tak to jsem asi nestihl. Oh my god, ale jak to může udělat? Že... Jak bych to mohl takhle stihnout? These switches. Dobře. Takhle. Asi. Ne! Dobře, to jsem pokazil. Dobře. Ježiši. Dobře, tady jsou spalíčíky. Dobře, tady. Tady. Oh, ale já nechápu, jak to může někdo stihnout takhle. Takhle. Ježiši, já to... No to ani bych tak nechtěl. Já doufám, že jste užili ještě do další videí a servus. Naschle. Sorry, já jsem líný tam dát ty odkazy na předchozí videa, takže si prostě to najít sám. Čau.